asi nebudu, neřeknu nic nového, když řeknu, že na ty šance, na to množství šancí, které jsme si vytvořili, jsme prostě těch gólů nedali tolik, ale musím i říct, že třeba mi chyběla taková schopnost dorazit toho soupeře, kdy se nám zdálo, že to utkání máme pod kontrolou a měli bychom zvítězit, ale nedokázali jsme dát třeba druhou, třetí branku, aby jsme tomu týmu odskočili a on vždycky cítil šanci, že s tím zápasem něco může udělat. Tak asi to jsou ty dva důvody. A ještě k tomu můžu říct to, že vždycky je snaží prostě dobře bránit, zabezpečení obrany a čekat na rychlý protiútoky, ale myslím si, že to není cesta k tomu, aby ty český týmy byly víc konkurenceschopní v Evropě, protože je potřeba prostě na tom míči dominovat a snažit se tvořit a hrát technickou hru. A myslím si, že filozofie Dukly je takhle nastavená a proto s tím hodně sympatizuju. Tak na tréninku se zaměřujeme na všechno. Trénujem, dá se říct, všechny druhy zakončení, ale samozřejmě prostě v zápase ta situace nějak vyplyne a potom, když se třeba zpětně na to podívám z tribuny nebo na videu a zastavím si to, tak samozřejmě si říkám, že jsem to měl udělat jinak, ale v tom se právě cení ty nejlepší a hráči, kteří dokážou to řešení najít to nejlepší a my se o to snažíme taky samozřejmě. Tak mě samotného to dost mrzelo, my jsme z toho v Dukle prožili hodně, ale nějaký signály jsme měli už v průběhu té sezony, že tu smlouvu nebude chtít prodlužovat, že po té dlouhé vlastně kariéře, co měl v Dukle, že by chtěl zkusit taky něco nového, ale kam půjde, nebo jestli vůbec bude pokračovat, to jsme nevěděli a myslím si, že ani on sám to dlouho nevěděl, nakonec se rozhodl pro Bohemku. O takovýhle otázce ani nechci přemýšlet. Pevně věřím v to, že Dukla tady tu situaci nebude dlouhý léta vůbec muset řešit. Těžká otázka. Asi bych řekl, že pro mě takovej typ, který má tady ty všechny vlastnosti správný, byl Steven Gerrard, který ho strašně obdivuju a myslím si, že to byl fantastický kapitán, ta jeho oddanost tomu týmu Liverpoolu, to odhodlání, jak dokázal strhnout ostatní i vlastně všechny věci, které dělal, neměl žádný aféry, tak si myslím, že přiblížit se tak trošku Stevenu Gerrardovi by nebylo úplně špatný. Brány Filip Rada, to asi není pochyb o tom, co on tady jako za tu dobu, co tady je pro Duklu udělal a navíc se skvěle hodí do té filozofie toho týmu, má skvělé nohy. Pravýho obránce bych dal asi Vjačeslava Karajáva, i když si myslím, že za tu dobu, co jsem tady byl, tak tady bylo spousta pravých beků, což si myslím, že je takový post, který má Dukla hodně dobře vyřešený, ale Vjačeslava jsem vybral, protože si myslím, že na své mládí ještě ho čeká zajímavý angažmá v nějakým dobrým evropským týmu. Stoperskou dvojici bych vybral Honza Vorel a Lukáš Štětina. Myslím si, že tady taky není velký pochyb. Honza Vorel tady byl strašně moc dlouho a byl to výborný stoper a k tomu byl strašně fajn chlap do kabiny. Strašná sranda s ním byla, strašně pozitivní. A Lukáš Štětina, tak to je další bombardiák, protože si myslím, že ten tady dlouho nebude. Určitě má na to zahrát si nějakou lepší ligu, než je ta česká. Levýho obránce vybral Ondru Vrzala, který tady už je taky dlouho a když nebyl zraněný, tak hrál na levém obránci velice dobře a poslední vlastně sezónu, tu minulou,
dal spoustu gólů a na spoustu nahrál, takže jsem vybral jeho. Středovou záložní formaci bych vybral Patrika Gedeona, který asi ani nemusím zmiňovat, všichni vědí, co tady pro Duklu odvedl, jak skvělý byl kapitán. K tomu bych přidal Petra Malýho, který bohužel už hrát nemůže, ale já jsem ho ještě zažil, když hrál na hřišti a byl to opravdu pan fotbalista. Má neuvěřitelnou kopací techniku, takže toho jsem tam jasně taky zvolil. A k něm bych ještě přidal Nestora, který pro mě to je nejlepší hráč, se kterým jsem měl tu čest hrát. A to jsem byli v Plzni za éry Pavla Horváta. Ten, kdyby neměl tři operace, tak si myslím, že už hraje v jedný z top 5 nejlepších lig Evropy. A do útoku napravo bych dal Tomáše Bergera, který si myslím, že se i na ten post, co v Dukle praktikujem, hodil a ke konci toho angažmá byli hodně produktivní. Na levý kraj bych dal Tomáše Přikryla, který se mi osobně strašně moc líbí, protože se nebojí hrát jeden na jednoho a myslím si, že mu to i docela vychází. A do útoku bych dal Zbyňka Pospěcha, který byl hodně gólovej a spoustu zápasů dokázal pro Duklu vyhrát tím, že dokázal proměnit nějaký šance, který měl. Tak samozřejmě věřím, ale taky vím, že to jaro bývá ještě větší válka, než je to na podzim, takže my se budeme muset naučit vyhrávat i zápasy, kde nebudeme mít tak velkou šanci ukázat tu naši fotbalovost, protože spousta zápasů bude jenom o bojovnosti a o tom, jak agresivní ten soupeř bude a my ani nebudeme mít možná možnost nebo příležitost ukázat tu naši fotbalovost. Ale s tím počítáme a musíme se na to připravit, ale samozřejmě filozofie Dukly je jasná a my se vždycky budeme snažit praktikovat ten náš fotbal. Tak upřímně, já osobně jsem vždycky mile překvapený, když třeba jedem do Zlína, nebo teďka naposled třeba do Karviné na pohár, kdy i sněžilo. A vlastně pár věrných tam bylo, což je pro mě strašně moc neuvěřitelný, až že ty lidi opravdu mají tak velký vztah k tomu týmu a je to strašný pozitivum pro nás hráče a vždycky, když se nám nepodaří jim udělat radost, tak o to větší to pro nás je to zklamání. No. To je velice těžká otázka. Myslím si, že vedení dělá maximum pro to, aby se ty návštěvy zlepšily, ale když budem hrát stejně dobře, jak třeba jsme hráli a k tomu budem dávat víc gólů a vyhrávat, tak si myslím, že ty návštěvy se zvednou, ale pro to, aby jsme třeba jednou vyprodali Julisku, tak to bychom opravdu museli hrát asi evropský poháry a ještě možná k tomu by musela přijet Barcelona nebo někdo takovej.